Zvětší se lidí. Tam nás dalšího dílu, jak jste si všimli, jak já vejdu. Mám tu ukázat můj dům. Jak vidíte, tak jsem si udělal důl, jak jste viděli. A teď vám jdu ukázat můj důl. Takhle, jak vidíte. Já vám ho ukážu teda teďka celý. Tady mi vyrostly melouny. Jak jste si všimli, tak jsem tady nemůžu skákat, aby mi to nerozbili, že já to mám moc nízko. Jsem si udělal schválně, tady si uděláme znova sklo. Jak jsem si tady dělal, tak. Tak, přesný stek jsem dal. Teď si dodělám to sklo. A jdeme kopat, čím dál tím hlubší to chci. Tak. Tak, to bude. Se mnou tady někdo nechtěl točit. Dadu 11 tady na serveru. Že před chvilkou odešel. Jo, dejte mi hodně odběru. Já je potřebuju. Aby se mohli točit další a lepší videa. Kvůli tomu potřebuju odběry. Jo, a dejte mi palce nahoru, jestli se vám to líbilo, jestli ne, tak palce dolů. Ale myslím si spíš, že dáte palec dolů. Kamoš říkal, že bych chtěl třetí video vidět, akorát já jsem tam zapomněl napsat díl. Tak Martina, už to tam je napsaný, jestli jsi všiml. Tak už poznáš, kde je třetí díl. A teď vlastně budem kopat jenom. Už jsem prý z rezidence. Takže tady jsem to neměl v plánu seknout. Já bych to chtěla rád udělat hlubš. Jestli byste se chtěli podívat jestli byste chtěli vylézt tady se mnou, nebojte se, napište mi do komentářů. Já vám pak odepíšu, pošlu vám server a teda. Jak jsem v jednom díle říkal, že kámoš chtěl admin, abyste natočil video, jestli mám fraps, tak já jsem mu řekl, že jo. Takže možná už se podíval, možná ne, nevím.
Jméno tady na Minecraftu nechci říkat. Picho Strapnír. On by se mě možná zlobil, nevím to určitě. No, takže konec povídání. Jdem kopat železo. Hned se dovíme, kolik tam toho je. Tak. Tady to bude, nevím jak dlouho, nestopoval jsem to, kolik tady je železa, 3 irony. Ještě někde je jeden tady. Takže takhle se dělá důl. Jak ten dělám? To už bude stačit asi, nebo ještě trochu a pak budu dělat do starán. Ale na serveru není. Dva ironium. Takže takhle hnumo, to bude maluš. To nebudu dělat, co mi nechce. Ta druhá zabila láva. Že to tam do inventářů vždycky napíše, koho zabije co, třeba někoho zabije Big Zombie, napíše to tam jméno a nějaký blabolce a Big Zombie, tak, asi. Nevím přesně jak se to tam píše, nechci lhát. Takže tady to bude minimálně hloubka. Ještě loučuju. A pustíme si do stran. Tak to bude pro dnešek vše, tak čus lidi. Čus.